Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z Fallout New Vegas. Stojíme přesně před tou stanicí, kde jsme minule skončili, kde vlastně sídlí to RNK, pokud si pamatuji. A my se teďka vlastně máme vydat zpátky za králem, kterému máme buď oznámit nepovinně, že RNK vyslal už předtím posla o tom, posla, aby vyjednalo vlastně ty příjmy té potravy a všeho, ale ten posel se nedostavil, anebo mu máme vlastně jenom oznámit to, že prostě RNK sídlí tady a dává to jídlo a tak. Jinak dneska má jeden uživatel, který strašně chtěl jednu věc tady v Falloutu zkusit narozeniny. Já to točím teda v úterý, ty máš narozeniny zítra, ale já tohle video vydám zítra, takže všechno nejlepší. A vlastně uživatelé chtěli, abych zkusil tam ty dva roboty zabít, protože už to tady nebaví. Včera ten minulý díl, ano, opravdu, já jsem to sám říkal už na livestreamu, že to bude fakt nudný. Furt jsem se někde ztrácel a podobně. Doufám, že teďka už to bude o hodně lepší. Každopádně, já to teda zkusím, předtím si to uložím, ale ještě předtím, než tam půjdu, tak zajdu za tím králem a třeba on už sám mě tam vezme, nebo já nevím. Prostě odevzdám tady tenhle úkol a potom, pokud mě tam už nevezme, tak bych to teda zkusil vystřílet. Ale bude to těžký. Tak. Hey there. I heard that NCR soldier lady told you some wild stuff. That's bullshit, and it's nothing to bother the king with. More like they sent someone. So do everyone a favor and keep. You're a bastard after my. Já to asi takhle řeknu. Já budu hajzl. Why you lit? You're just lucky I got something important to take care of. Okay. Takže tenhle mě bude chtít zabít, teď se mi tam ozval Battlelog, jsem ho zapomněl vypnout, omlouvám se, ale to nevadí. Takže jsem si vydělal 200 zátek a ještě po mně půjde tady tenhle borec, to je správný. Tady tohle tady nějakého borca se opravdu nebojím. Tak, vedem to z prvního pohledu, protože v těch budovách je to opravdu lepší. A i lidem se to víc líbí z tady tohle pohledu. Zajdeme prostě za králem, řekneme mu všechno, co chce slyšet. Great. Just when you think the NCR can't possibly sink their claws deep, the town of Prim signs up to join the Republic. No, vidíš to. Kdo máš krále? You're not a king. Does the king know you're up here? A i víš, že je tady. Vím. What are you up to? On je dole, ne? On je tam dole v salonku a já jsem blbec. Tam jsem se měl hnedka první kouknout. Tak, hnedka první fail do začátku. Gratuluji, Ondro. Tak. Tak. Trošku jim to tady vykradem. Ta hudba je parádní, tyjo. Kdybych chtěl, tak bych to pustil víc nahlas, ale já radši nechci, abych mě tam zase nenašli schodu s tou písničkou, takže si pustit potom někde. Haf, haf. Jo. Handing out supplies, like food and stuff, that ain't nothing to get ruffled over. You find anything? Ah, that was... Wait a minute, wait a minute. Huh, that would explain why they're all wild. King, we've got problems. Lay it on me. What's going on? There's a shootout going down near the train station. It's Pacer and some strangers. Might be NCR. What is that fool doing? I need you to head out there and try to defuse the situation. Tell him I'm willing to co-op. No, ten píser to udělal, evidentně. To je úplně jasný. Personal space meaning anything to you, guy? No, to je tam teda. Tak já zkusím vystřílet. Bože, co to po mně chcete? Co to po mně lidi chcete? Já to nechci dělat. Já se jich fakt bojím, já těch robotů. Let's go. Let's do it. Počkej, já se ještě tam zvedem ten tam, jinak tam budu 100 let. Ale já to s tím fakt nepočítám, že bych je vystřílel, to je fakt těžký ti roboti. Já jsem si, že to katana. Asi ne, no. Zajímavý. Ale dobrý, ne, od Pírce jsem dostal 200 zátek a teď ho ještě zastřelím, hajzla.
I když nevím, proč to dělám, ale ne, jako to jsem dělal vlastně, dá se říct správně. Já jsem chtěl být takový ten zlej, a tak dá se říct, že jsem, že jo, protože sice mu to řekl, ale už ve zlosti, aby to mě nezabil, teda abych mu toto... Už můžu dodávat zase ty kredity? Já mám 200 zátek. Robote, nech mě jít. Haha. To bych mohl udělat příští level. Víš co, já ti zastřelím hajzle. Oni nechtěli nějaký kredity dávat. Odejď sem, já potřebuji střílet do téhle. Jo, jeden dole. A jo, jich je tady hodně. Máte to šmejdi. To by bylo. Tak nebylo to tak těžký. Ale podle životu jsem měl teda dát později, ale asi jsem nějak to zvládl díky tomu, že to, že se do mě nějak netrefili. OK, tak to by bylo. Ale ještě se nevydám do toho stripu. Udělal jsem to, co jste chtěli. Tam budu zavrhovaný, ale to zase tolik nevadí. Ale právě abych tam šel s tím, že jsem aspoň trošičku pod ochranou, tak musím udělat ty úkoly pro toho krále, protože když tam šel teďka, tak v tuhle chvíli mě prostě tam budou nenávidět a podle mě tam hnedka zabijou. Takže musím vyjednat u krále nějakou takovou tu dohodu, abych byl s něma spojenec a tím pádem si na mě nedovolí tam ti vevnitř. Takže zabil jsem je tam a pokud to ještě nedělám v tomhle díle, tak v příštím díle slibuju, že už si vydám teda do toho stripu, na ten strip. A i kdybych prostě neměl dokončenou koli u krále. Takže tady máme krále, ještě bych chtěl zajít tam do toho bordelu. Nebo do kasína, nebo co to je. Tam to bude taky dobrý. A už jsem střídal se. No, tam mě tam zve, už to je úplně vidět. Tam musíme zajít, to je úplně jasný. Já vím, můžeme si tam u toho koupit, u tam těch dvou. Tam se mě nechce, já jdu tady zabít Pierce, protože ten Pierce mě štve. No a už tam střílí blbec, vole. On se za to, on to prostě chce toho schválně ututlat, protože to on to byl toho. Co to bylo? Máš to pod kontrolou, ty jsi hajzl. Nemáš nic pod kontrolou. Nevytáhnu zbraň, proč bych ho vytahoval? This isn't really a good time. What did you want? Like he helped the envoy we sent? Then he should watch his back. We know for a fact that the... Still, if the king's willing to deal with us, perhaps we can work something out. I'll tell my men to... Okay. Ty vole, to je hrozný, furt jenom za králem Karnéka, za králem Karnéka, za králem Karnéka. No, přišli o muže úplně zbytečně. Hej, to je Pirsi, já ti zastřelím asi fakt. The king just sent a messenger over, saying these guys are off limits. He's probably already... Looks like you get to be a hero. Enjoy while it lasts. Ne, já tě chci zabít, Pirsi. Ty vole. No já nechci zabít, protože potom kdyby se to teďka skrzel u krále, ale král řekne stejnak, abych zabil Pierce, doufám, brzo. Zatím se upravíme revolvery, 10 mm a to je všechno, co v tuhle chvíli můžeme upravovat tak.
A jdeme za králem. Jo, vlastně ne, chtěl jsem si přebít, ale protože tady je to udělání s těma zásobníkama správně, takže bych přišel o 10 nábojů zbytečně. Tak. Takže půjdem zase tím králem a řekl bych, že v tuhle chvíli už se to dá se říct vyřešilo, ta situace mezi RNK a Kingama. Což by bylo fajn, protože už i cestu mám volnou dost na strip. Tady nikoho to nezajímá, jestli jsem někoho zabil, tam nějaký robot blbý. Vynesla se mi na tvé chvála, jen tak dál. Kde máš král? Pejsku, kde je král? Ne, ty jsi rychlej, tyjo, taky tak bych chtěl být rychlej. Ušel nahoru, co král? Sakra. Zrovna když ho potřebuji, tak je nahoře. Nebo zbíš, zrovna když jsem tam šel minule, tak tam nebyl a zrovna teď, když ho potřebuji, tak tady není. Tak tam je. Teď jsem se do toho zamotal, nevím, jak jsem to řekl, ale doufám, že správně. Ale spíš ne. What's up? What's up, man? I heard all about what happened. Maybe it's time for a little more. You've helped us plenty. So I'll tell you what. Oh, dostal jsem achievement. Just this once, aim whatever you want. And if I can make it happen, it's done. Don't rush it though. Toss it around in your head a little. You want to get. Věda, to už mě vlastně k ničemu, když jsem ty roboty zabil, ale dám si to na 60. Potom si dáme prování zámku, už myslím, že řečnictví si dám na 80. A ještě obchod třeba. Jo, obchod se bude hodit. Tak. Rychlý metabolismus. S perkem rychlý metabolismus získáš 50% omluvy zdraví při použití Steam Packu. Ti poskytne vás, když budeš to kousit zase na normální server. O, tak to chci, to dělám furt. Ok, tak se měj. Počkej, a já mám vlastně nějakou dvělskou vás. Se ke králům přidat, dokážeš mě dostat na strip, vidíte to, nemusel jsem střídat. Fakt by se mi hodil nějaké peníze, bylo by dobré nechat si to projít hlavou, potřebuji se s tebou promluvit na něčem jiném. Že bych se přidal ke králům, oni jsou celkem dobří. A zase bych mohl mít problémy někde jinde. Ale se mě dostane... Ne, počkej, já spíš to... Řeknu, že za to chci, aby mě dostal na ten, na strip. Ale vlastně to už si mi stejně nezlepší, tak já nevím, co chci. Já si vezmu ty peníze. Vezmu si peníze. Šup. Caps are a little tight these days. But with our guards making more and those supplies coming in, I reckon I can spare. Tak, máme další tisícovku. A to jsem teda dostal od krále za tyhle jeho služby. Kdybych nezabil tam toho robota, tak bych tím pádem to... se dostal na strip ještě lepší způsobem, ale já myslím, že takhle to je taky dobrý. Že díky tomu jsme vlastně dostali ještě na, ještě o 1000 zátek víc. Protože máme vlastně jak vchod na strip, sice takový, že tam mě tam nebudou mít rádi, plus 1000 zátek. Já to nemůžu vlastně vzít, jsem to chtěl vzít, ještě jsem to neudělal. Tak, zajdeme se tady ještě do těch dvou, to je myslím, že na zbraně. A tady tohle, myslím, že ten bordel, nebo kasino, tak. Takže semka teda, jo. Asi. Atomový cowboy. Tam bych možná tak něco mohl sehnat. Nebo hlavně prodat třeba ty zbraně, co jsem teďka sehnal na té zemi, protože ty fakt nepotřebu. Já stejně používám na ty svoje. Strašný. Nic. Hey, chum. Welcome back. Jsem ale vysoký, co? Really? Jen se podívej, 324 zátek, to není moc. Zbraně.
10 mm, to je moc už drahý. To je taky moc drahý, tyjo. Já mu můžu prodat jenom tady tenhle revolver třeba. Tak, bojová helma. A bojovou helmu mu prodám. Give me a shout if you need anything else. Ne, ve Freecide, já bych potřeboval na stripu. Já jsem si říkal. Something you need, kid? How's it going? Nazar. Whoa, baby. Am I looking at a mirror? Or are you just that ugly? Whoa, no. Nazar. Blíček, zahrám si blíček. To se mi nechce kupovat žetony. No, to se nebudu kupovat žetony. Jdu pryč, jdem na strip. Jak máme ještě čas? 17 minut. Let's go. Ok, jdem na strip, tam mě budou úplně nenávidět, teda myslím, když se koukneme na tady ty statistiky. Myslím, že to tady někde je napsaný obecné. Ne. Jo. Strip. Zavrhovaný strip. Ty vole, to je hodně špatný. Oni po mně hnedka půjdou, podle mě by řekl. Přijímaný následníci apokalypsy. Zbožňovaný Novak. Zbožňovaný Goodspring. Přijímaný Freecide. Sakra, ty ale špatný. Jestli hnedka po mně půjdou, tak to bude hodně špatný. Ale jestli po mně hnedka půjdou, tak asi to... Tak bych se s váma rozloučil. A vlastně nahrál bych to tam tu část tím, že bych to řekl potom tomu královi o to, aby mě tam dostal. A tím pádem... Co by se stalo? Nic moc, co? Tím pádem bych vlastně měl to přístup normální. Ale neměl bych ho tu tisícovku víc, ale to by tolik nevadilo. Vstup na strip. Jdem na strip. Těšili jste se a konečně jsme tady. Tak doufám, že se vám to tady bude líbit. Hodnej robot. Ahoj robote. Ty vole, ty jsi nějaký divnej, ty budeš zlej evidentně. Consider me your personal welcome wagon. Now hear this. The head honcho of New Vegas just head for the Lucky 38. It's the big old tower shaped like a roof. Welcome to Vegas. Make your visit. Tady 38. Ale tenhle je fakt divnej. Ten bude pro mě, on nebude úplně hodnej. Ty vole, jak po ní nikdo nejde, to je dobrý. O, co chceš? Dancing makes me sweat all over. Nekecej. Je tma. Bude zima evidentně. Tak, kde mám 38? Tohle 38, ne, není. Nebo je? Asi je. Tops, ne, já nechci tops, já chci 38. Kde je to 38? Data, úkoly mám nějaký. Cink cink, a jo, já chci mít. Ale jo, já půjdu na cink cink. Já zabiju tady tohle blbca s tím žetonem. A bude to. To bude, ten bude překvapený. Že zabil nějakého malého poslička, a teď jsem takový hajzl. Hey fellow, welcome to the Topps Hotel and Casino. I'm gonna have to ask you to handle... Jen přes mou mrtvolu. Já to asi udělám, já jsem hajzl. Ne, počkej. Security. Já bych se chtěl ještě vrátit ven a jít za tím, tím šéfem velkým, abych třeba si u něj ujednal to, že můžu vystřelit se i tady hledat kacíno. Sakra. Já nevím. Jen přes mou mrtvolu. Vlastně mám lepší nápad, co takhle tě zabiju a vezmu si svoje zbraně dovnitř, tak jako tak. Buddy, you just made the biggest... Whoa!
Lol, on se netrefí. Prásk. Ti mě dávají cekem zabrat. Ale on se vůbec netrefuje, ten blbec. Taky jsem se to mohl uložit, než jsem sem šel. No aspoň, že jednou jsem trefil. A dobrý, nejsem zavrhovaný v tomto kasínu, to je dobře. Tak, budu všechno, co tady najdu. No, ani mě tolik neubyli naštěstí. Sice to tam mohlo být ještě víc v pohodě, ale... Tak co, tak... Občas prostě se to nepovede. Mám dvě 10mm úplně opravený, ten je teda skoro opravený. Tak a to je všechno, co můžu opravit. Jak se pomalinku zvedlo. Au. To se znamená upozornit dřív, že seš proti mě. Ty, on se trefil. Ty. Tady je, v tomhle je taková ta hra celkem blbá, ty, on se prostě netrefí. Musíš všechno používat ten vac. Ach jo, ať mi nepíše vampír, když nahrávám. Nic vampíra, no tak. Díky za upozornění, že musím jít do off. Jasně, on bude mířit na kuriéra, když před sebou máte i takovýho hajzla. O. Ještě, že mi vystřelil, to už je nějakou dobrou zbraň. Hej, co po mě skáčeš? To má zase dobrou zbraň. No, on se netrefí, aha, to je dobrý. Pojď. Uf, ještě jsem se trefil. Já jsem mu zlomil nohu. Ale to, jak vidím, nebyl jeho největší problém. Samopal s tlumičem, to je dobrý. O, tamhle je. Hajzl. Ty jsi myslel, že se k tobě nedostanu, co? Ty šmejde. Co jsi vybral špatnou oběť, vole? Na zastřelení. Všechno mám. Hajzle, vole. Neměl jsi mě zabíjet, vole. Že bych si vzal Bennyho oblek? Asi ne. Marie. Platinový žeton, mám platinový žeton. Žužo. Co to je? Dokončí žužo. Mám žužo. Kde je Marie? To je zbraň, ne? Jo, tady. Jo, co je dobrá. Každopádně jsem teďka strašný hajzl. Tak, co si dáme?
Dáme si obchodování určitě. Potom věda zase aspoň 5. A potom řečnictví už nemusím. Ještě to obchodování, ještě víc do toho obchodování. Tak. Ahoj pane, vy se mě nebojíte? Věřit to přes restaurant. Ne, já si chci jít vyspat. Au, blbečku. To nemůže jít pro mě všichni hnedka. Já už si v klidu jdu. Sakra. Já bych potřeboval jít nějakou postel, abych si vyspal. Ty vole. No, ty jsi udělal největší chybu svého života. Svýho blbýho právě skončeného života. To je drsně, já jsem toho vzal už strašně moc a furt ještě nejsem úplně těžký. Dobrý, to jsem si mohl upravit. Hej. Ty jsi červený, takže bohužel kamaráde. Zasloužíš si chcípnout. Aha. Ty jsi hajzl. No proto. Líbí se vám teďka, jak hraju, já doufám, že jo, protože mi se to celkem líbí, tady všechny zabíjet. Já jsem hajzl. Co to je elevator out of the order? Aha. Tím pádem to znamená, že jsou nedostupné. A já se potřebuji dostat někam do toho, do postele. Mám klíčky od prezidentského apartmánu. Na nádvoří. Já nechci na nádvoří. Asi musím do toho druhého patra, a tam už to snad půjde. I když těžko říct. Pobr žetony a můžeš jít dom. Divadlo. Kasino. Hej. Já jdu vykrást. Hej, proč nemůžu brát žetony? Těžká, to nic pro mě není, ne? Jak to, že nemůžu těžkou? Ještě tak takhle. Ale už to bylo. Kousek musím takhle. Sakra, to je těžký zámek. Ale už. Kuš. Tyjo, kolik ještě? Já jsem tak, takhle nějak malinko úplně. No. Prázdná, proč ne? Hej, proč nemůžu otevřít těžkou skřínku? Podlahový trezor. To je blbost, já přece můžu těžkou. Bože. To kdybych věděl, tak se ještě zvětším, ale já jsem si jistý, že těžkou už jsem otevíral hnedka na začátku, že jsem právě proto měl nějaká 80. Kvůli tomu. Ach jo. Každopádně tady se nedostanu, tam bych šel jenom dolů, takže nevím, jak se dostanu někam do postele. Divadlo. Teď budu zase zlý. Tam jich je, tyjo. Oni jdou po mě. Oh, fuck. Ustup. Já jsem musel na tu Steampack, protože už teď to tam bylo hodně drsný. To je blbec, tyma, 77%, on se netrefí. Co si člověk neudělal sám, to nemá.
Ty vole, on se vůbec netrefuje, ten můj blbec. Který by získal negativní reputaci, dobře, já si to snižuju. Teď už fakt potřebuji tu pastel. Co já s tím mám dělat? Oni se začali. Oni mě zabili. Ingle Dingle. OK. Upravil jsem si Marii, budu používat Marii potom. Jdem se tam ještě kouknout, jestli mě někdo zabije, tyjo, tak jsem v háji, já se to musím uložit. Já si to uložím a kouknu se, jaký je čas, protože já si myslím, že už jsem tady strávil hodně doby, protože mě to teďka hodně bavilo. 32 minut. OK, tak já se tady rozloučím v tomhle kasínu. Nejspíš zahraju, natočím hnedka další díl, protože teď mě to začalo bavit. Já doufám, že to bude bavit i vás. A v dalším díle zkusím tady na nějakou tu postel a potom zajdu za tím starostou nebo za tím největším šéfem tady tohle města stripu. Tak se tím mějte a uvidíme se u dalšího let's play videa ze hry New Vegas, Fallout New Vegas. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, nezapomeňte na like, koment a nejlépe i odběr. A hlavně nějaký ty shlídnutí potřebuji na všech videích, protože poslední dobou fakt nemám žádný shlídnutí. Tak doufám, že se zase zlepšíte a budete sledovat moje všechny videa, protože já vím, že na to máte. A doufám, že se teda uvidíme u nějakého dalšího let's play videa. Tak se tím mějte. Čau.